Dnešní Andělská 20 na slušném kanále a ve slušném kanále. To je jako standard, samozřejmě vy víte čas, hodinu, všechno. Můžete se podívat do archivu v okamžiku, kdy jste to úplně prošvihli, což se možná právě v tomto okamžiku díváte. Čas od času sem vleze místo někoho z vás, to znamená diváka slušného kanálu. Někdo, koho mám rád, nějaký muzikant, který se mnou absolvuje celou Andělskou 20, to znamená, že vybere 10 videoklipů, to je základ, ale taky všechno, co s tím souvisí, to znamená nějaká sázka a tak dál, nějaká prohra, výhra. A pochopitelně taky jako ještě nějaký kamarádi. Viktor Dyk, nazdar. Ahoj, čo, o čem to mluvíš? Jaký prohry a výhry, co to... No jo, no tak to je jako takový jako malý překvapení na tebe. Jo. V každém případě, tak. Pro vás, pro všechny, Viktor Dyk. Hlas, ksicht, osoba spojená s rock operou Praha, spojená s Vavkama. Ano, prosím. A pro pamětníky... Dorota BB. 90. let, tak těch kapel bylo ještě víc, že jo? Byl Outsider kolem roku 2000, byla Plava Laguna, což se z projektu přerodilo do nějakou velkou skupinu asi 14 členů, to jsme se pokoušeli. Zatím vyšlo album v takovém jako stingovsko-sílovském duchu, ale to byl jako roční projekt jenom. Ale prostě už toho bylo jako víc, od té Doroty zase, až k těm Vavkám. Ale Vavky fungují průběžně od roku 96 vlastně. Loni jsme slavili 20 let, což je docela vtipný a máme jedno album. Myslím, že jsem o tom mluvil asi tady na kanálu. Ne, to je dobrý. Na vašem kanálu. Jasně. My si dáme samozřejmě 10 klipů, který Viktor vybral. Začneme s trojama. Adam Reborn. To jsi jako začal, na začátek schválně dal jako stroje, anebo? Že ten klip je jako jedinečný. Ten se mi strašně líbí. Jako hned, jo, já se úplně přiznám na rovinu, že jsem měl vybranou jinou skladbu. Jasně. Jakož nebyla prostě, nebo tam ještě jsou jednou. Jako. Kvalitě, ne, prostě ještě tak ta... jsou stroj, jo. Jasně, jsou stroj. Ale já jsem to měl jako náhradní, ten klip, protože... Vlastně to byla naše první společná filmová práce s Michalem Skořepou. Všichni samozřejmě už, kdo sledují váš kanál, ten nejslušnější z nejslušnějších samozřejmě, tak znají dobře stroj. A tohle to byl jako vlastně první větší klip, který vznikal 5 měsíců. A já jsem tam velmi rád svýmu skoro bratrovi Michalovi Skořepovi stvárnil vlastně takovou dvojroli. A díky tomuhle klipu, i díky tomuhle klipu, oni se dostali na GBOB, což je ta mezinárodní soutěž, kde skončili třetí a tak dál a tak dál, ale my jsme si povídali o stroji a dlouho, protože jsou skvělí a dobrý, ale to byla naše první filmová, vlastně i zatím kratička, ale chystá se i další, o tom si možná potom třeba jsem později, filmová spolupráce, hudebně okay. Filmová. Krásný, začínáme s trojima. Tak to byly... To byl stroj, já vlastně říkám furt jako stroje, ale ono to je stroj jako stroj, destroj, že jo? Dobře namazaný stroj. Dobře namazaný stroj, OK, pohodě. Hráli jsme ho, protože Viktor má rád svůj ksich, tak se chtěl podívat na začátek. Přesně to, jak dlouho jsem se neviděl. Jasně. Adrenalin Mob je druhej klip, to vůbec neznám, co to je? Zde? Jsem před lety čapnul partičku kolem Mikea Portnoye, bubeníka z Dream Theater. Aha. A on udělal paralelně tuto partu, ten už tam teďka nehraje asi 2 roky, jo. Už tam je nějaký jiný člověk, ale tenhle klip mě za poslední dobu, jak už taky nejsem nejmladší, celá ta naše partička, tak mě strašně jakoby, nejenom svým muzikantským umem, a tím, že je to docela slušný song, ale především tou energií mě úplně prostě jako roztříštil, protože to si myslím, že to máme i ve Vavkách v kapele, že proto se ještě troufáme vůbec vylez na nějaký pódium. A že to tam teda pánové nasypali velmi slušně, takže proto Adrenalin Mob. Ještě se mi líbí ten název samozřejmě. Jasně, to je jako super, ale že si troufneme ještě vylézt na pódium, jako čím je člověk starší, tím no, já vlastně jsem... to furt řeší, jako. Dobre, tak já se řeším hrozně, že jo? Jako. No teda... Pravda je, že před nějakou dobou jsme se třeba potkali jako s Vypsanou Fixou a ty mají za sebou takový to období, kdy jako řešili, že vlastně začali jako pankáči, že jo, jako hrozně energie, všechno jako dobrý. Teď už mají jako ty děti a vlastně jsou ty tátové a tak. A jestli řešili, jestli jako to není náhodou trapný, že ještě jako na tom pódiu... To fakt? No jasně, mají to za sebou. Jak s nima nesedávám často... No, jako to je pohodě. Řešili to, no, tak to my řešíme. Jedu na punk dál. Jasně, to je pořádku naprosto. Co dělá Viktor, když jako má volno? Tak jsem v rokopeře, to už si říkal, no buď. No počkej, no ale to není volno, že? No tak já mám většinou pracovní volno. Myslím, že ty to máš asi stejně a mám kolem sebe čím dál tím víc lidí, o těch mladších, myslím, který byli líní a teď už zjistili, že nemůžou být líní, to dělají 2-3-4 práce, prostě tak dělám to, co mě baví a dělám to zaplať pánbu hodně, ale všechno se to týká buď textování, nebo prostě jako muziky, nebo divadla, nebo... No jasně, no ale přeci jenom někdy volno. Vypneš studio, nejdeš do rockopery, nemáš večer žádný koncerty, žádný představení. Tak když vypnu studio, tak mám debku, že jo? Že odjíždím, aniž bych dotáhnul něco, co jsem dotáhnout sám měl. Ne, je fakt, že přítelky mě občas jako vytáhne, rádi cestujem. Jo? Sedem do káry nebo se nechám odjíst na letiště a někam se přemístíme a tam dejcháme pokud možno čerstvý vzduch. Les, hory, jasně. Moře.
Krásný. Poslední nějaký výlet, který se ti... To máme rádi. Kokořínsko, Karlštejnsko. Jasný. No a loni jsme dali dvakrát Kalábry, což je úplně... Kalábry, to je na... Jich jako... Itálie, navštívili jsme Stromboli, dali jsme si výlet lodí, nepoblili jsme se ani jeden z nás, takže dobrý. Nádhera. A viděli jsme Stromboli, no. Viděli jsme jí fakt chrlit tu lávu, což bylo jako perfektní teda. Nádhera. Jsme si říkali, oni říkají teda, že to je jedna z posledních funkčních sopek, jako živoucích a opravdu lávu chrlících. A jsme si říkali, jestli je to pravda, nebo jestli je to fake kvůli turistům, že tam jsou nějaký třeba permoníci a flušou oheň, nějaký třeba džínce moncové. Jako v Karlových Varech břídlo. No, no. Jestli tam mají jako spiroteli třeba, což je partička kolem rockopery, co se točí taky s námi kolem nás a tak. No tak chrlí. Takže prostě chrlí. Takže prostě a my jsme jim uvěřili, když jsme se na to z té lodi kolem 9. večer dívali, že opravdu každých 20 minut, každou hodinu 3x a 4x, normálně začne flusat tu lávu tam. Tím tunelem to sjíždí, nebo tím kanálem to sjíždí prostě dolů do moře. To je teda fakt jako zážitek a pohled obrovský. Prostě. Taky dneska existují ty projekce, jako 4 ideje. Kolem tam je spousta rosu. Tak je to... Jako, jako to už tam, i tam jsou. Ne, jsou, no. Jasně. Tak, Adrenaline Mob, pecka, na kterou sám jsem zvědavý. Dnešní Andělská 20 vás neochudí o nic, co Andělský 20 patří. V tomto případě to soutěž pro vás. Máme pro vás zázračný Braille Wiley X. To jsou braille, které se nerozbijou. Dokážu, ukážu. Jo? Dá se do nich střílet. My jsme původně si říkali, že bychom vám ukázali, jak se brokovnicí dá dokázat, že se tyhle braille nerozbijou ani brokovnici, ale nenašli jsme žádného figuranta. Kdo by to jako dal na hlavu, tak si musíte spolehnout na to, že vám to říkám. V každém případě ty braille můžete někdo vyhrát. S tričkem, to vám samozřejmě řeknu včas, ukážu jako fakt, že jsou nerozbitný. My si s Viktorem zahrajeme něco. My si zahrajeme, to, jako, to je tady jedno z těch překvapení, který jako vlastně... Můžeme si dát páku, šipky, pivo na ex, ruskou ruletu, tácky. Nebo... Ale šipky nejvíc. Šipky? Vidím tady ten trčík pěkný. Jo, takhle, jo, aha, šipky, dobře. No, v tom nejsem úplně dobrý, tak... Já taky ne. Taky dobrý, tak to je v pořádku. Jasně, tuhle jsme tady měli chlapa, který říkal, že se zapomněl braille a že má asi 3 dioptrie, tak já jsem si je sundal, že já mám 5 dioptrie. No, a nevyhrál jsem, no to je jedno. A teď akorát jde o to, abychom si řekli, o co se bude hrát. Když ty vyhraješ, tak co já, a když já vyhraju, co ty? OK. Jo? A ty víš už? No. Jo? Tak co? Když vyhraju já? No. No tak ty nám pokřtíš klip. Jo, že vám pokřtím klip. Pokřtíš a když já klip. Vyhraju, no, tak, co udělám já pro tak ty na tom křtu, no. Ty na tom křtu řekneš nějaký jako minimálně 4 verší, ke kterým bude slovo anděl a slušný kanál. Ty kráso. Dobře platí. Jo. Tak jo. Jo. Mimochodem, vedle u stolu sedí partička, která přišla na podporu Viktora, tak tam já potom samozřejmě vlezu a ještě vyspovídám, jako, jak... To oni budou rádi. Jak si, jak oni rádi mluví na kameru. Jo, to je krásné. Máme si Evolnation, to není potřeba představovat. Už jako zhruba víte, co vás bude čekat, takže krása. Dnešní Andělský 20, kromě toho, že s Viktorem budeme hrát šipky, už víme od co. Celý se to jako směřuje k křtu videoklipu, který uvidíte na konci dnešní Andělský 20, k tomu se dostaneme. Za chvilku budeme hrát Davida Bowieho, potěšení na mý straně. Taky jsem slíbil, že vy dneska vyhrajete tyhle braille. Tak já vám jednak ukážu, který braille to jsou. Jsou takovýhle jako nádhery. Jo? Ty braille jsou jako výjimečný tím, že jsou jako... Nerozbitný. Ty můžete s nima, můžete dělat, co chcete a nic se s nima nestane. Dokonce, a to vám jako ukážu, můžeš, tohle se stane, když do těch brejlí vystřelíte brokovnici. To znamená, hlava je v hajzlu, ale brejle zůstanou celý a oči vám zůstanou v pořádku. To je jako základní model. To jsou brejle, které jsou původně vyvinutý pro americkou armádu a jsou jako z polikarbonátu speciálního, který prostě přijede auto, nic, jako odchod. A bacha, dávajte pozor, jo. Vezmu brejle, takhle je roztáhnu jako na... Pojď klidně blíž tou kamerou, ty vole, abys to viděl. Takhle je roztahnu jako a normálně do toho tluču. Nic. Prostě. Sklíčko se nerozbije, nic se s nima nestane. Hotovo. Zašlápnu to, že ještě se s nima nestane. Tak dvě věci. Nic, prostě nic, ty vole, nic. Dvě věci, ještě jsi nevybral jako figurant, to jsem rád, děkuju. A pak když tady vidím šroubek někde, tak si říkám, že to musí být rozbitný. No ale přejede to auto a může si normálně, jako kromě toho, že se jako může poškrábat, no, jako... Fakt jako dobrý, jo.
No, to teda fakt. Hele, je to jako super. Všechno najdete na styleandsafety.cz. Víte, no, nádhera. Jako parádička. Tak jenom jste jako věděli, co vás čeká. O Braille budeme hrát. Soutěžní otázku vám řeknu za chvilku. A vy tak jako můžete průběžně jako přemýšlet o tom, jako jestli je chcete nebo nechcete. Já bych vám je doporučoval. Víš, proč David Bowie? Ne. Protože jsou tam s Trentem Reznorem. To jsou, jako já jsem chtěl strašně na Nine Inch Nails a strašně jsem hledal klip, který bych byl rád, aby tady zazněl. Ale on tam nic nemá v HDčku. To strká přes úplně jiný kanály. A, takže to nebylo možné, což mě trošku mrzí. Ale nicméně on zprodukoval tu zásadní desku Davida Bowieho, což je... ne Earthquake, ale tak nějak se to jmenuje. Earthlink, jasně. No, takže z toho jsem bych si rád... Tak jo. Hrajou spolu v tom klipu pěkně. Krásný, no tak to je krásný. No, tak aspoň tak. Prostě. No jasně, rozumím. Braille jsou tady ve hře, vy si je můžete se na to připravit. Za chvilku vám řeknu soutěžní otázku a pak už do toho můžete jít úplně v pohodě. My si dáme Davida Bowieho, budeme si trošku jako dělat dobře. Každý andělský 20, nebo ne úplně v každý, ale skoro v každý. Každý si přinese nějakou partičku jako kamarádů. Viktor, to je jako poměrně početná světa, to je v pořádku. My si za chvilku dáme Disturbed. To je zase potěšení na mý straně, to mám taky rád. Jako ostrá muzika je skvělá. No, jasně. Tak vy můžete přemýšlet o těch Braillech Wiley X. Ta otázka ještě počká, protože teď s dovolením se jako přesunu vedle. Ty tady dělej, že tady nejseš. Tak jo. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý večer. Rychlá anketa. Vztah k Viktorovi. Super kámoš. Nevím. Dobrý zpěvák. Problematický, nechodí občas na zkoušky. Jo, jasně. No to je správný, ano. To jsem hned viděl, vždycky nakonec někdo práskne někoho. Pojď. Kamarád. Velmi kladný vztah. To zní jako zajímavě dost. Kamarád. Vy jste kamarádka. Kamarádka. Jo, jasně. Kamarád. Super. Tak to máme první kolo, máme za sebou. Co bys na Viktora prásknul? Já asi nevím, co bych na něj prásknul, že je super a teď mi nenapadá, co bych na něj... No počkej, ale jako byl nějaký okamžik, kdy jsi si řekl, jako, to jsi Viktore přehnal, nebo to jsi nemusel, nebo co jako pravidelně třeba víš, že tě vytáčí na něm. No na něm vůbec nic, právě. Super. Absolutní superstar. No, nenapadá mi nic. Jo, bezva. Taky nemám žádný. No počkej, to nebude, říkej. No nemám. Ne? Ne. Ne, a odkud se znáte? Z Rokopery. Takže ty chodíš na ně do Rokopery, on tam zpívá, nikdy nezapomněl text. No jestli jo, tak to není poznat. Jo, takhle. Jasně? Takže se přesuneme vedle, tam určitě bude nějaký materiál. No, je to chlap se svými klady i zápory. Co to znamená? Jako zápory. To si přeberte. Jo, jasně. A osobní zkušenost se záporem nějakým, jakýmkoliv? To se neříká. Loajalita na prvním místě. No počkej, ale tak někdy jako, co? Ne. Nechodí na zkoušky, jsi říkala. No, chodí, ale s problémama, protože je strašně, má strašně moc práce, takže jo, než jasně. Si to prostě nějakým způsobem uspořádá, tak někdy je to problematické. Jasně, osobní manažerku by potřeba nějakou. Ne? Já myslím, že on jich má plno. Jo, takhle. Že jich má moc. Jasně, tak to chápu, jasně, rozumím. Počkej, pojď sem blíž, že neslyším. Mění se nafora. Tak dobře, tak nejlepší vlastnost Viktora Dyka. Zpěv. Čili mohl by být ultra svině, ale zpívá skvěle. Jo. Výborně. Nejlepší nebo horší? Nejhorší. Člověk musí občas připomínat věci, aby nezapomínal. Já, no tak už není nejmladší, že? To není, myslím, o věku, on jako je v nejlepším věku, ale musí se připomínat občas. Třeba? No třeba. Třeba? To teď nebudu tady, to je prostě něco se domluví a on zaplatme, nebo se musí připomínat třikrát. Jo, jasně, tady, rozumím. Tak občas je potřeba ho do něj kopnout. Jako. Postačí trošku. Zastrč, jasně, ano. Co ty? Tak trošku mývá zpoždění. Jo, maličko. Maličko. Rekord? No, co vím já, tak 24 hodin. Tak to si splet den. Je to možný, jasně? Tak na mě působí tak pohodově, že mi s tím dáš na nervy kolikrát. Že je takový pohodář a tak v klidu, že mě s ním až trošku. Občas den sem tam, že jo? No tak to už jsme si zvykli. Jo, to už jste si zvykli, jasně. No jo, no. A nejlepší vlastnost? No, zase ta pohodovost a výborný člověk a zpěvák. Jo, takhle. To znamená, on je takový pohodář, že to je vlastně super, až ti to občas leze na nervy. Až mi to jde na nervy, že takový nejsem.
Dobře, dobře, dobře. Tak Viktor Modulátor. Hele, tam máš kameru. Jo. Kameru, uveď si další klip. Jo, klip další. No, jasně, co tady máme dál? Jasně. Ty Disturb. Disturb jsou teďka. No. No, tak si dáme Disturb. No, výborný, tyve. Tak ty mám nejradši takovýhle moderátory. Tak. Tak protože jsou skvělý. No, no, jsou skvělý. The Sound of Silence. Prostě je to pecka vlastně popová, ale udělaná od nich tak skvěle, že prostě to je odzbrojící. Ten zpěv je boží prostě. Od zpěvu přes rap a to. Miluju Disturb. Máš je taky rád, si říkal. Mám. Disturb, The Sound of Silence. Pokračujeme v Andělský 20. Dáme si LP. To musím říct, že tuhle pecku nevím, to jsi mě jako udělal radost, že jsi jako no, našel i pro mě. Doufám, že jsme, jako vy už ji asi znáte, nebo určitě víte, kterou, jako o co jde, Lost on You. A tak já si jako to dál, jsem si jako pootevřel obzor. A když už jsme u toho, jo, tak jdeme do toho, do těch brýlí. Ta značka se jmenuje Wiley X, kterou jste jako věděli, můžete si o tom najít na styleandsafety.cz, psáno anglicky dohromady. A já se ptám, jak se nazývá odnímatelný těsnící systém brýlí Wiley X? Jak se nazývá odnímatelný těsnící systém? To je totiž princip je v tom, že tyhle ty brýle jako si nasadíte, mám tady figuranta, nasaď si brýle. Jo. Jo? A, no, nasaď si brýle. A teď bacha, jo, ty téměř, jako dolíhají úplně, že jako, ale přeci jenom tam jsou nějaký jako drobný skulinky. Takže vy, když třeba jedete jako na kole, jaký adrenalinový sport děláš? No, kolo. Kolo. Já jsem kolista. Ty jsi kolista. Tak jedeš na kole a občas ti tam fouká no, nebo něco, jo. Tak si nasadíš ten odnímatelný kryt a máš v podstatě... Můžeš naližet ty bratry z těch brýlí. Taky jo. Taky. Jsou děrovaný, jo, prostě. Nejsou. Ten kryt je k tomu takový dělovaný. Taková no. Jako speciální mota. To nedejchá, to si právě říkám. To dejchá, jako na, normálně se to jako přicucne skoro. Já jsem úplně výborný, ale mám na ksichtě 5 vteřin, už se mi potí oči, takže nevím. No to právě si dáš ten odnímatelný model a ono to jako dejchá. Dobře. Tak dobře, tak... Ale jsou nerozbitný. Jak se to, ne, jsou nerozbitný, no, to jsme viděli. Tak, jak se to jmenuje, kdo to odpoví, odpoví velmi rychle, kdo bude správný, dostává brýle. A tričko. Tričko Wiley X. To už víme, taky víme, že budeme na šipky. Mimochodem partičko, jenom rychlá věc. Partičko, v šipkách vyhraje Viktor nebo já? Viktor, všichni Viktor? Čili 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sázek na Viktora. To je docela dobrý. 7 kolika? 7 nuly, protože nikdo na mě. Kromě mě, já si věřím, jedinej. Čili jenom jinými slovy, na křtu, o kterém jsme se bavili, v okamžiku, kdy já vyhraju a ty říkáš báseň, ano. Tak oni tam předpokládám budou. Myslím, tak kdo z nich tam bude? Jo. Jo? Tak natočí dokument. Natočí na a pošle. Jo. A nazdílí na Facebooku. No, dobře. Yes? No, vlastně nemám problém. Dobře? Těším se, to bude krásný. Já se taky těším. My si dáme LP Lost on You. Inu, posloucháte a díváte se na Andělskou 20 na slušném kanále, stále ještě s Viktorem Dykem. Pro nás v tenhle okamžik je důležitý, že se blíží šipky. Ještě předtím, než se tak stane, no já se taky těším, tak si dáme Glena Hughese, což je další klip, který Viktor vybral. Mimochodem, pro vás, pro všechny, který v tenhle okamžik se koukáte a rádi byste seděli tady naproti mě, je to velmi jednoduchý. Slušnej kanál.cz, najdete si Andělská 20, tam si najdete portál, kde se jmenuje přihlášení, napíšete mi cokoliv. A v zásadě, když najdeme termín a vy budete mít na to koule, tak zasednete naproti mě, vyberete 10 klipů, který se stavíme hromady, vy se stanete spolumodulátory, spolutvůrci Andělský 20 a ještě budete třeba slavný. Jo? A je to zážitek, jo? Mám garantuju. Jako, počkej ještě, až do nový šipky. No, jestli šipky budou, jako jasný. Jenom zopaku, jak se nazývá odnímatelný těsnící systém brýlí Wiley X? Tady jsou brýle ve hře, tričko je ve hře, kdo bude nejrychlejší a bude to správně vyhrávat. Tak, my si dáme Glena. Ještě mi teď řekni, prosím tě. To, že jako zpíváš a že děláš muziku, na to jsi přišel jako, že tak, že jsi od malička zpíval, nebo víš co, jako ten okamžik toho, kdy jsi se rozhodl, že si postaví první kapela v tvém životě byla kdy? Tak v 11 letech. V 11 letech. To byl... Pevná kletka. To nám začínalo stát pevná kletka. Klukama, no, pevná kletka. To byla základní škola, ještě druhý stupeň. No, přesně tak. Víš co, jak jsem se narodil v kolíbce muzikantů, takže to prostě, i když naše dělali jenom muziku, naše dělali jazz, jasně. Tak od to vlastně, vyrůstal jsem mezi Dukem Ellingtonem, Ella Fitzgerald, Aretou Franklin a Earth in and Fire, tak jako mezi funkovými partama, tatík to měl prostě, co by člověk, který pracoval skoro 40 let v rozhlase českým,
Tak jsem chodil do Ačka, kde dělal technika, posléze i režisér a tam jsem zažíval prostě ne úplně hlenou Ondráčku, když naspíroval poprvé Červenou řeku a jiný věci, ale zažil jsem tam Karla Hálu, skvělýho swingovýho zpěváka, který zpíval pár tátových písní a tak. A navíc naši měli to, když jsem byl ještě úplně jako mimino a v prenatálu, tak měli u nás doma pod Vyšehradem zkušebnu. Takže tam normálně měl bubeník nastěhovaný ty bubny v tom 2.1 normálně tam měli a tam Lonco. Potom, když jsem už se narodil v té postýlce, tak jsem jako do rytmu. Takže já jsem měl poměrně cestu jako k muzice blízkou, akorát co jsem chtěl říct, že o tom víc jsem si našel potom ten Big Beat. Když jsem poprvé slyšel Purple, Sabaty, Kysáky, prostě AC, tak jsem z toho byl úplně vyšinutý, Deep Purple, tak prostě, protože to byla jedna úplně jiná muzika, tak jakoby rovnější, rytmičtější a vlastně zpívatelnější, dá se říct. No tak jsem si překládal z angličtiny ty texty úplně a tak, no prostě jsem byl a do dneška jsem nadšeným fanouškem rockové muziky, když mě baví široké spektrálně vlastně cokoliv, co má nějakou duši pro mě. Takže tak proto jsme taky hráli i tu LP, to je prostě podle mě, to je prostě podle mě fenomén, jí se podařilo vyprodat tady Vlevský klub dvakrát po sobě nedávno a doufám, že se vrátí do nějaký haly třeba za rok nebo za dva, protože to je fakt jako, to je fenomén. Píše skvělý věci, má svou super partu muzikantů, jako je třeba Zaz, tak jako francouzská, která už tím fenoménem vlastně počátečním nebo počátečním stádiem fenomenální jakoby star, jako by prošla, teď už zní opravdu ta big star, dá se říct. A ta LP je zatím jako v té klubové rovině, ale věřím, že to bude, protože má spoustě lidem co říct. To jsou takové emoce, že to jsem jako dlouho nezažil. To mě fakt baví. A to jsem rád, že jsme si mohli tady pustit. To jsme si pustili. A Glenn Hughes. No. A to byla to je jedna z těch raných mých hvězd, když jsem si myslel, že You Keep On Movin' zpívá David Coverdale. Jako vlastně celou sám, až posledně jsem zjistil, že jí vlastně zpívají dva, že on a plus baskytarista. A od té doby se ho hledám jako častěji, jsme měli dnesku feel od něj. A prostě to je jeden z nejúžasnějších gejů v muzice, který vůbec jsou, protože přesně dokáže ten svůj potenciál, svoji otevřenost a vnímání světa jako přenést do té muziky. To tetra dejcha, že byl jsem na ně nedávno tady taky v dalším pražském klubu, já to nechci jmenovat, protože nevím, jak se na tom tady, ale tak byli jsme v Meat Factory a to bylo úplně super. Jsem hrozně rád, že jsem ho po letech viděl, protože jsem ho nestihl v Plzni před pár lety. A klopil se mladšíma muzikantama ve čtyřech, jak to dávali, to bylo teda neuvěřitelný, prostě fakt super. No, jeho spolupráce s Monkey Business byla bezvadná vlastně a tak jako vůbec. Takže jasně. Heavy je vlastně první single z jeho nejnovějšího alba, který vydal vlastně, myslím, že na sklonku loňského roku. Myslím, že Eklens, no. Ale takže Glenn Hughes a Heavy. Potěšení na mý straně. Tak jenom ano. Tak s Viktorem Dykem jsme se dostali až k Hentai Corporation a teď už vlastně jsme jako v českých kluzích a hájích až do konce. Jinak jako pro vás, pro všechny, kteří se na to teď díváte, tak ještě jako na vás čeká vlastně premiéra videoklipu. Televizně vysílaná. Televizně vysílaná premiéra. Protože ten klip už jako venku je, vlastně už je vidět, ne? Nebo ještě není? Jenom díky vlastně hitparádě Rádia Rockzone, že se nám podařilo jako v minulý týden skončit druhý, což je teda super úplně, za to fakt moc děkujem všem lidem, kteří nám tam jako klikli a pecka se jim líbí a konečně už je tam nazdílen ten klip, je klip že tam je vidět, že tam je jakoby je, no ale to je pořád rádio, televizně, tady, jasně, počkej, tak jak ještě teďko, Hentai Corporation, to je jako parta, věď, uchylů, jsou Marťani takový pro mě. Jsou velký, no. Jeru na volej. A na nějaký ještě další věci, ale jako funguje jim to nejlíp prostě. Pamatuju si, když jsem viděl na Rock for People v nějakém bunkru. Před, tyjo, to jsme hráli s Gájou, tak to bylo 2010 třeba. A to tam fakt, a to už na ně šílelo, takže dobře 506 lidí, no. 506 lidí tehdy. Pak jsme se se Škarohlídem, teda s Radkem, potkali v rámci vlastně toho, že Michal Skořepa začal uvažovat o jako hudebním filmu, který teď už se začíná točit, kde Radek bude mít jednu z rolí, taky jsem strašně rád, kde se potkáme s spoustou i dalších muzikantů, David Koller přesně byl účast, Jess Coleman s Killing Joke by tam se jako měl mihnout a spousta jiných muzikantů, protože Michal Skořepa s kámošem Kedim, který napsal libretto, tak udělali věc, která se jmenuje Ven a teď jsme natočili dovnitř, teda s tím do archivu, takový teaser. Aha. Konečně se za to po v 7 letech jako za to stoupla jedna produkční partička, takže ten film bude. Začal se točit už na podzim a zbytek na jaře příštího roku a kolem Vánoc příštího roku by měl být venku. Krásný. Tak na to se strašně těším, protože... Ven? Ven, no.
tak to si zapište hudební za uši. Film, jako hudební film, ale jako takový fakt jako původní, autorský, nadupanej prostě, protože Michal Skořepa je jeho jako tvůrce klipů. Ono to jinak... vidění světa, no, to miluju. Jako, no tak jo, tak ven to si zapamatujte, až se o tom zase něco jako dozvíme novýho, tak vám samozřejmě dáme vědět. Hentai Corporation, Equilibristic Brides. A pěkně dovnitř. Jo. Inu, tak co, jdem na ty šipky? Jo. Tak jo. Tak... Losnám nebo ne ještě. Počkej, sedni. Losnám se o to, kdyby hrát ne, první. Jasně. Ne. Teď si řekneme, jako který. Chceš červený nebo žlutý? To jsou dětský šipky, to jsem ti neřekl. Víš, jako, to jsou takový, těma se musí pořádně jako pořádně šlehnout, aby se to vůbec zabodli. Ne, to je v pořádku, jako naprosto, ne, no, jako, no, to víš, že to dáme. Máš větší, no. Ne, to už dávno bylo. Tak my si teď dáme ještě jako jeden klip, který mám fakt hodně rád, protože to je taková vlastně legrácka. Jako vlastně jako podsta do jistý míry. Jmenuje se to Ty vole Pepo, jestli to od strojů neznáte, tak to si fakt dejte. To si dáme jako teď, jenom zopakuju. Já a Viktor Dyk budeme hrát šipky. Znamená to 3 a 3 sem. Jo, pozor, musím ještě jako vysvětlit, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 je jasný, jo. Osmička je tenhle kruh, slušný jasný kanál. A 10, 9 nemáme. 10 je tenhle kruh. Jo. Jo? Rock TV je 10. 9 nemá nejvíc. No tak jo. Hele, jako uvidíš, já ti jako... Ne, dobře, já ti věřím, každý jasně, slovo. Prostě, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Jasně. 9 na 9 nehraje. Do kanálu se trefím 100%. 7, 0 jsou, jak se tomu říká, sásky. Jenom říkáme a dohodli jsme se a plácli jsme si na to, že v případě, že vyhraju já, tak Viktor na svém křtu klipu Dny a týdny, který si za chviličku zahrajem, až po strojích, tak řekne 4 verší, ve kterém bude slušný kanál a anděl. A tady ta parta to natočí a pak to všichni nazdílí a bude z toho hit. V případě, že vyhraje Viktor... Buď hit nebo hit, no. Tak, no jasně, tak v případě, že vyhraje Viktor, tak já jim to křtím. Yes? OK, dobrá, to víte. Takže uvidíte Pavla. Hrajeme Ty vole Pepo. Hrajeme stroj a my se to tady jako připravíme prostorově. Ty vole Pepo nejvíc. To je nejvíc, no. To je fakt nejvíc. Finále dnešní andělský 20, jdeme na šipky. Tak, žlut, chceš začínat, nebo chceš být druhej? Já pojď si střihnout, ne? Tak jo. To je první soutěž. Tak dobře, první soutěž. To se nepočítá. Ta se nepočítá. Raz, dva, tři teď, anebo raz, dva, tři? Raz, dva, tři. Tak si vyber. Já chci začínat. Jo, tak začínej. Takhle máš čáru u barový stolečky, stylově. K barový stolečce si postup jako až to. Až takhle jako, jo. No, protože to je, no pochopíš velmi rychle. Jako, až nebudeš dechat na záda, jo. No to o tom to není, jako já pochopíš rychle, že to úplně není. Ne. Jedna šipka, já jedna ty. No, počkej, jsem musel na to upravit trošičku. Jo, to víš, že upravte, abys vypadal dobře. Je to prostě manekín, ty jo. Jako? Je to manekín, tak pojď. Manekín jsem zbyt přeškrcený. Jedna šipka, pojď, to je už to jako. Tak jedeme, jo. Ty jsi levák? Vlastně, hele. No tak počkej. Jedna já, jedna ty. Ne. Jo. Tak 1-0, nic, jako, protože nezůstala to terči, já jsem ti to říkal, že jako jde o to, aby zůstala terči. 2. Není to úplně nic moc, ale jako aspoň no to dva dobrý, hodí. No to je dobrý. Ale zůstala v terči, no že jo, to je základ. Základ je, aby zůstala. Dobře. Musíš pořádně s tím prostě šlehnout. Jo. 5. Nic. Ale to je nejhorší, no, samozřejmě. To vypadá, že to je celý cinklý. Je. Se čekal jsem něco vyteček do toho, kurňa. Nemusíš tím fakt jako ne, pořádně šlehnout, já jsem ti to říkal. Ale... Ale klič. Děkuji, aspoň jeden zářez. Jo, krásný. My jsme říkali... Ty jsi o jednu vyhrál, já jsem o jednu vyhrál. 7, 8 jsme říkali, že ty máš jakoby 8 a já mám 9. Počka, jsem se trefil přímo do toho okroužku, ale ne tak... Jo, pozor. Ty jsi... Jo, to jsou vaše pravidla, ale tady na ně nehrajem. Ne, to je úplně v pořádku. Tak, Viktore, pojď sem ke mně. Tady máš od nás dáreček. Je, děkuju. Made in Svijany. Made in slušnej kanál. Děkuju. Novej časák, abys měl co číst. Super. Pro vás jenom zopakuju, Wiley X Braille ve hře, to už jako víte všecko. Viktore, děkuju pěkně. Já ti gratuluju. A teď mi prosím tě řekni, kdy bude křest toho klipu. 16. června. 16. června. Ideálně jako, ideálně se mrknout, my se dohodneme spolu mimo. Ano.
A kdybyste chtěli dorazit, tak vlezte na náš web, asi wav.zone, wavzone. Jo, to je... Jako rockzone. Nebo no, jako rockzone. A nebo normálně na Facebooku, Victor Dick and Wow. Budem rádi, že dorazíte. Budem rád akusticky ben kstít a Pavel tam bude, já budu zpívat básničku. Na to se těším, a oni to budou točit. No. Já se taky těším. No, teď jo, právě. Takový byl Viktor, jasně, takový byl Viktor, zase za týden v Andělský 20. Díky moc, mějte se, čus.